Čau lidi, já jsem Markville a dneska to děláme z Billy Blue Baty. Jo, abyste si jako zase nemysleli, že jsou tam to byly všechny. Určitě ne. Aha. Tak jo, tak to byly všechny, hele. Tak se ale pokusím nedat víc, jo. No hel, ty. Tam, no, teď ty portály, já nechápu, proč tam jsou, jo. Je to hrozně těžký. To je těžký, jak hovado. Jupí, jdeme na to. Tolik mám ještě. Aha, takže já už to dále. Já jsem myslel, že jsem to dal poprvý teď. Tak včera. Jo, aha. Já už mám ale rekord. A tady mám dělat co? To by mě nějak zajímalo, jo, ale to... OK. To stačí na XE. Lubat. Ježi, to tam máme 3%. To se mi nepadá. Okay, ale tak tady to jako asi nejde, nebo já nevím fakt. Tady mi přijde, že to tady chytalo. No. OK, takže teď ten som vydal dát. Není to bude, ale já to nechám. Jo, to je tady ten, ale tam se seka. To se schválně podívám. Tam na YouTube, kdo teď to dal. Tak já to dám s cheatama. Teda ne s cheatama, s checkpointama. OK, tady to fakt nejde, lidi. Blue bat easy. Druhý blue bat easy. Přitom je... Má to
stejný název, ale jako Tychýl, jo, tak to teda upřímně nechápu, ale dobře. Insane. Jo, to je tady. A hele, jo, dáme si Blue 2 a dáme si. Já chci Extreme Demon. No to je jedno. Bože. Můžu už to prosím dát. No. Dobrý, kašleme na to. Mějte se krásně. Skládejte básně. A čau.